Dobrý den, vítám vás v našem parku na Větvi. Park na Větvi tvoří soustavu tří hřišť, které jsou zavěšeny v korunách stromů. Jsou propojeny 3D bludištěm, které se skládá z překážkových drah rozprostřených ve třech patrech. Celá atrakce vrcholí sjezdem tobogánem z výšky 10 metrů. Atrakce slouží především dětem, ale mohou ji navštívit i dospělí. Součástí našeho areálu je plně vybavený stánek s občerstvením. Nabízíme zde regionální speciality od místních dodavatelů. V létě se zde grilují sezónní dobroty. Těšíme se na vaši návštěvu. Ahoj. Tak se tady uvidíme. Ahoj. Ahoj.